se nemůžeme jít hned tady. Tak já to jednu, no. Musíte jít minimálně za tu rozvoj. Že! Jo, dobrý. Kuk! Kdyby jsme dali na voják. Dobře! Takže... Já nevím, kde máme... Jo, máme... Jo, a můžu teda takhle jít, jo? Už jedno se. Jo, tady už se může. Nesmí se tady před tu zvířatou, už by se nám nemělo povít. Nebo i když? Tak ještě neříkám nikdy. Právě. Kudy jdeš? Já nevím, už to právě. Jo. Tady je. Tady právě ještě to já nevím. Tohle je daleko, jako, to je tak jako moc, jako, to je velká zatáčka. To je taky jedno, že já to tady jako víc. Zkus tohle prohodit mezi těma dvouma, tady jako jenom přibliž tamhle. To dáš, někam toho tamhle mezi, jako do toho prostoru mezi ty čtyři. Tak na hamba padá na tvý hlavu. Přesně tak. Přesně tak. Přesně tak to zkus. Ale mezi těma dvouma nemůžou, ne? Oni musí... Tady můžeš už, Štěpáne, kde to je. Štěpán takhle mezi těma sály. No, to vždycky to stačí. Jo, jenže tady to je nebezpečný. Já bych to hrál tam. Tady jo, takhle. To je biliard. Já bych to hrál tam, prostě šťouchni to tam jako. Ježiši, tyhle, co to je? Nevadí, a dobrý. Vyjdu. To je v prdě, já se to chtěla jako tak hodit. Dobrý, dobrý, Jaké to, vy jste rozhodčí, jo? My házíme. Už na tom, ne? Jo. Co? Pardon, já jsem teď řešila v dráhu. Ono původně je to označení mezi těma šipkama, že by to mělo jít tudy, ale je to... Jako tudy, jo? Možná by to šlo. Krajmarit. Když se rozhodneme oba tými hrát takhle, tak je to jedno, ne? Hlavně, abyste hráli oba stejně. Taky pro levou. Dobrá, tak jedem levou. Hlavně to byl. Ty vole! To si děláš, ty Miku, jenže tohle to prostě nevíde, neskoušejte to. Myslíš, že nám to nevíde? To nemůže vít, ty vole. Můžu se nakročit? Takže Kristýna nechtěla, proto to vyšlo, ty chceš? Esky, esky! Pozor, tak tady... A jen to nahoďte. Já si byl prostě jako zkoušet. Tady. Hele, jako... Kdyby jsi to trefil, tak jako by to mohl dát nebyl moc, ale asi je bezpečnější. Lepší se přehodit, asi myslím. Dobrý! Sorry. Super. Jo! Dobrý byl. A taky dobrý. Super. Máme stejně. A pět, vy jste začínali. Máme šest, jo, zase. A to jedno, vy jste hráli dva kola, tam jsme hráli dvakrát, no. A jo, vlastně, to jo. Proto to tam myslím. Nebojte, čárku, jo. Jo. A dobrý, tak hráme na dvakrát.